Tak přátelé, já vás zdravím u podvečerního videa. Máme tady opět orbu. Bohužel, když jsem to nestíhal. A ještě nám chybí jenom kousek, takže to dovoráme a pojedeme na další. Tady budeme dávat letos právě proto rychle vorám, že bych chtěl teď v týdnu dávat ječmen, ozimej, hybrida. Video tady z té orby, že za chvilinku bude tma a ono na té kameře není, to potom večer nic moc vidět.
Jinak s kvízeným brambor jsem ani netočil, protože bohužel brambory letos nebyly, takže jsem ani netočil. Příští rok budu zkoušet naposled brambory, pak když je nepůjdou, tak už je dělat nebudu. Tam začíná pršet. Takže to vypadá, že asi zítra budu asi pokračovat v tvorbě, že zbytek polí už je zoranej. A je to Lukáš úplně skurvil, ty vole. Upa.
dneska dovolám jenom tohleto a zítra, až přijedu z práce, tak budu pokračovat na tamtom velkým.
Tak, přátelé, já sám pro dnešek učím. Zítra budu pokračovat, tohle to dodělám už a zítra budu pokračovat a natočím vám něco ve dne. Tak se mějte a zatím.